a takový trošku spoiler, nezůstala. Zůstaň má, ale holka
pravda říká, že nebude tvá. To je klasický model, teda u mě, nevím jestli teda u vás, ale rozhodně nám to dá nepřijmu, abyste to měli takhle podobně jako já. Ale určitě si myslím, že to můžeme nějak zvládnout, a jelikož určitě všichni přijímáte pivo nebo nějaký alkohol, tak si myslím, že vám to může být úplně jedno, že kolem vás jsou lidi a uslyší, jak zpíváte Ježišmarja. I když všichni slyšíte, jak zpívám já, a taky mi to nějak netrápí. A taky nejsem žádný Elvis Presley, tak si myslím, že to určitě nějak dohromady zvládneme. Co myslíte? Tak ještě jednou, jo? Zůstaň má, já nebudu tvá, tak zůstaň má, já nebudu tvá, tak zůstaň má, já Děkuji.